Může být pečivo zdravé a chutné zároveň? Může. Naše mlynářská řada je opravdu celá z žitné mouky a stejně chutná všem, i těmhle rošťákům. Mlynářský chléb je vláčný a přitom celozrnný. Rohlíky a veky jsou nadýchané a plné vlákniny. A mlynářská brioška z žitného těsta s mandlemi a rozinkami. A nezbyde po nich ani tropeček. Naše mlynářské žitné pečivo. Lepší pro vás, lepší pro zdraví. Albert, stojí za to jíst lépe.